Zdar jak svině kamarádi, vítám vás u druhého tréninkového videa. Podívejte se na první, kde všechno říkám, prostě jak to zrovna teďka jedeme a nejedeme, co se teďka děje a neděje. A my budeme pokračovat. Valili jsme tedy záda plus pouzování, teďka nás čeká hrudník a ramena plus pouzování, takže prostě jedeme bomby. Nebo dojíždíme. Zkoušíme jít bomby. Ano. 3 cviky na hrudník po 3 sériích, poslední, nebo 2 cviky po 3 sériích a poslední cvik po 3 sériích. Tak a jedeme na pumpu. Plný rozsah pohybu pro cítění. Nazdár. Tak. No, tak to rádi střelili. To bych řekl finu, ne? Malý kosi si to jedeme správně. Tak a na procítění jen to pumpuj. Tak dáme potom pro krátku. Ten kamerej anděl. Co? Krize. Krize středního věku. Říkám, jak se těším na ty vysoké vysoké, ale bez té soli tak nebude dát tady banán. S kořicí tam můžeš dát. Jo, aspoň trošku. Fakt jo, zkusím to. S kořicí můžeš. Chci na vodu, když jsem to sprcí. Tak to bude velká fritura. No, ale ta z kořice, když tam nemá žádný sladidlo, tak vole. Taky to nedělá nejdál. Aspoň to ovoní jako trošku. Ne kořice. Jo, ale korky můžeš. Jo. Celý značek. To na tě budou vždycky lidi, když seš dobrý, špatný, nebo a je to náročný. Je to jen kamarádi fakt teď o tom procítění, nic víc. Já se prostě. Když jste v čisté dietě a před soutěží, tak nebude to mít žádný gainy, ale žádný přírůst. A jen to držet, zkusit se zkvalitnit. Pumpovat. Co? Tři. Tohle ještě jedno. Půjdeme rum dál. Tak pojď. Jo, nějaký ten pumping tam cítím lehký. Jo, jo, jako něco. Nic tam zavál. Vypadá nějak, když jsme byli nemocný, jo. Je to úplně ty oči, jo. Vypadá to aspoň dobře, jak vám nebo asi sebe, jo. Sportem ku zdraví. Kdo se drhne? Ovem jas. Sportem ku zdraví. Nebo trvalé invaliditě. To zničí. Se jedno sebe. Jo. Nemůže být zabit. Někdo už jak šampion, a někdo jako šampion. Jak šampion. Ty jsi smíval. Bole, tohle se to napíná, bole. Tam nemáš tam, tak to nemá. Tak tohle.
upravovali cviky. Stále růží. Tak, budeme napísat další. A motýlka. Klasika. Motýlka je plný rozsah, ostatně teďka jako u všeho, a zatnout střed, držet na půl vteřinky, necelé tři, ale zatnout, boom, zatnout, procítit to. Zátnout prostě ten hrudník. To je ono. To je najco. No a zase nedím. A teďka zase další operace. Jo, Kilo, víc spekuluješ, že asi počí tady. Tady bych byl rád. No, vnímáš, že si tím si pořád. Pojď, hop. Tak, co si budeme povídat, který mi to taky dokázal dost. Jo, on si dovolí pět. Jako, to je. To má splněno. Já jsem skromný, mě vystačila jedna olympie. Začal po sobě do finále tady ty závody. A my video plné bolesti, agonie, utrpení. Jo, no. Takový to veselý cvičení, jo. Se nám proměnilo, vole. Našimu, no. Tam street, vole, s Freddy Krugerem, nebo s Krieglem. Že jak jste unavení, máte super kompilačku, musíte vypít třeba 5, 6, 7 litrů vody, tak usnete a za hodinu se probudíte, protože máte chcaní a furt tak dokola. Takže se ani nevyspíte, protože furt chodíte chcát. To se povstává. Jo. Tak radši hrajete v noci Assassin's Creed Odyssey. Ale vaše.
Nejde. Tak, teďka půjde poslední cvik, ještě dojdou kluci. Máme to nejlepší na sebou prakticky. Sérky rozumně. A někdo vysokou, vole. Thank you.
snáším. Tak bojuj. Pojď, pojď, jen to napumpujem, nic víc, nic hroznýho. Jen to prokrvíme. To není čím zvedat, no. Energie, prdeli, síla, prdeli. Každý si řekne, píčo, ten vypadá, vole, to musím Hercules zvedat skály, vole. Ani ne. Ale v skutečnosti tu nejvící jsou krstou schody, vole. A udržet moč, když je super kompenzace. Jo. Tak bojuj. Lepší, když neudržíš, jak to vyříš. To je fakt, já bych se jenom chcela. Ale se mě to probudí, protože se popří. Bomba. Hop. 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 Super. Tak a půjdeme dozadu. Přicházá v super serce, jenom dvě série. A posing, a pak. Posing. Když se napiju, ale to se zase nevlastně. Můžu se počítat, když se zase nevlastně. Červu víc. Červu víc. Víte to, celou flašku není šaný hrát, to je krát. Máš 3 flašky, že? Nebo 4? Dneska 4. Tybor. Tak, super serce. Ještě nás někdo musí povít.
Tak, už to bude naposled. Strašně chvapný, ne? Ty vole. A to asi já ty ramena umychytím. Přijde to ani tam. Že to? Já moc ne. Ale já se na ně pak budu se tady objevu. Na rané. Nebylo to moc, co a spíš to rozhled, to já si končím tím plánem, kde je to co nový. Já mám hodně. Tak pak musím být sekrat, ale to máš tady graficky, ale musím se dá pracovat. Ale jestli to musím to projít, tak, hoď to prosím tě zpátky na hodinu, jsme na lidi. Dáme tady pozí a půjdeme k pícáky. To nejde, to nejde. Tak dáme pícáky všechno, ať je trošku napumpujem. V následujícím tréninku pak budete moci vidět pícáky, jak je teďka trošku napumpujem. Takže jdeme pícák z boku. Bum. Držet. Ukázat se všem rozhodčím. Tricák. To jsou kroužky, vole. Pro ty kroužky. Jako je 30, jak jsem jednou jednou měl. Já jsem tady v 15 letech. Tak, na můj biceps. Břicho sténa. Tak kamarádi, na sledujícím videu budete moci vidět takhle jeden pizzák, tricák, možná břicho, pak pozování bez hader uvidíme. Zatím se mějte, díky, že sledujete a ahoj, čau.